guys, what's up? What are you doing? Mare. Co říkal? I'm fucking cocks. Aha. Dobrý. Skripapa. To bylo tak jak ze Star Wars tam ten, ty vole. Jo, no. Kokos. Hej, nepadne na školu? Jako můžem, no, ale jim se dopadnou úplně slavně. I am friendly. Ježiš, to nebo ti tady zabijou jako prvního. Ne, vole, musíš ukázat, že jsi kamarád. Já jsem spadl před týpka! Kristo vyhnátý. Au, au, au. Jsem přítka, jestli jsem mám mačetu. Já chodím kolem židle, oh shit, já vykrvácím. Matrix! I'm friendly, not fire! Not fire. Not fire nezná, vole. Thank you very much. Vole, jak cool. Že to bylo chyba. Čekaj, já skočím jak si. Taky největší, to PUBG je prostě postižený. Jo, to je on! Ahoj, jak ti to dá? Jako by to. Jak držím zuru? Jak kdybych ti mával? Čau. Co to je, ty vole, ukáž ještě jednou? Počkej. Hej, čum, jak se díbe noha. No, já vidím, že se mě ruka hýbe a mám v ruce páčidlo a takhle mávám. No, vidíš, počkej, já zabiju pár lidí. Hele, nechci nic říkat, jo. Ne, ale víš, se úplně nebavíš. No to ne, ale zóna jako. Čup, počkej. Co je? Víš, jo. Jo, vidím dva. Tudma, čekuj. Ještě to tak nebudu čekat. Já. Nebyl, ne, to neč, na veteříš, ne? Nečekali. Ne, ty jsi to předved, jak se to dělá, no. Let's go to George. Čum, jak pala je, jak jahody. Mhm. Jen pajete, kusí čekat, mám George plan pro nás. Čekaj, to seš ty? Takže maximálně tak... Jo, to jsem já. Ty, letím si. Takže tam je jeden, dva. A tady je zabugonová M4. A teď já nevím, jestli si ji mám vzít, protože když si vezmu M4, tak si ji vezmu, no, nebudu mít do nich náboje, teďka budu celou dobu s brokovnicou, ty vole. Celou dobu tady budu běhat jaký trenice s brokovnicou, ohu. Mám do ní náboje do té M4. Čekaj, fakt. Sorry. Tu maximálně se středí. Jo, sorry. Já chci ticho. Au! Ah! Odkuď? Jdem. Není nahoře někde, ne? Není, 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 nikdo nevidím. Borez je křivý jak jitrnica. Ej, odkud stříli? To je někam zalez. Ale... Já chci vědět odkud. Není na dál. Aha, tam je frajer. Tu je zalez. Jdem. Není nahoře někde, ne? Není, není. Pusti mi mýzičku. Au, kurva. Ej, on je na tým největším, vole, on tam na mě čumí. Čekaj, ti říkám, zalez. Já nechci zalízat. Chceš uřit? Dej si penkler, nebo říkal, že můžeš takové. Jo. Co mám jako dělat, vole? Čekaj, já tak jako přijdu. Ne, tady je po cestě k tobě, vole. Ne, on se furt čučí na to stejný místo, a to je na mě. Jo, už dojí nám, jo, přinutím, aby se zadíval. Dostal hit, lol, dvakrát. V rukovnicou, easy peasy, lemon squeezy, už se zazdívá, už se zazdívá. Au. Ale ty nedostaní, ti vole. Pojď, pojď. Jo, zada, to je taky možnost. Ty, pojď, pojď. Mám kamaráda, já nevím, 2v2, já jsem si to neuvědomil. 30. To něco tam je, ty vole, mám teďka jiný cíl, to je kamoše. Vole. Já jsem řekl ty. Mhm. Mě dal přes parky ze zadu. Je tak asi teďka je. Fuč. Tady, čum, čum, čum. Mě netrefil. Tak ale trošičku se... Ej, nesmrtelný! Čumkoliv to, ej, mě to ještě pak nabije v uzině, a on byl nesmrtelný. Jako je problém, šalfa? Tak mluví o dementi, vole. Do you know the way?
Russia, Russia, Russia. Hmm? I'm from real family. I'm from Uganda. Next is seven days. Where is it? Já bych dopadl na farmu. Farmář. Jo, věřím, že to bude dobrý. Farma, si vole, farmář. Farmář Pepa už do služby. Přesně tak, jdeme hledat traktory. To je jak minulo před minulou hru, oba zase jsou tady tom a já jsem úplně v prdeli o tebe a ty jsi v prdeli o mě a nic se u mě. Neboj se, já se vybavím a zachráním tě. Už to nás zachrání? Můj skill. Ale, já mám štěřka, jsem chtěl říct. Tak nic, no. Nedupej. Nedupovedu jak ty. Tad! Viděl jsi mě. Já taky. Je vevnitř v baráku? Nevím. Ne, nešel. Terén je 150. Nevím, kde je 150. 155, tady udělám malá hobar. Jestli je 155, tak už bych byl mrtvý. Stopr, tam je jeden z nich, tam je v tom baráku. V tomhle jeden z nich je na střeše. Pičutové. Já tam oním granát. Tak si pospíš. Když se zabiješ, tak... Je to čistý. Jo, pozor! Tak to... Máš auto? Kde by ho vzal? Dobrý, tak běžíme, no, rychlý nohy, pojď. Na a. A do prdele, kde je to auto? Tady, jasný, jdem. Kurva, to poplach. Rudy kot. Dělej. Jo, auto bere. No, tak co děláš, vole? Hej, nech, čitli. Ale hovno. Tak jo. Jak na tom jsme? Docela... Ne! Teď ne! Teď ne! No Ty neřídíš už nikdy. Kozlo. Nastup! Černá magie! Jsi použil svou čakru. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tak a spedali jsme to. Pohodě, použil jsem svou čakru po třetí, vole, nebo po kolikách to je. Au! Nejde to nějaká štupá. Aaaa, nepřítel! A same jo, vole, na střeču do vody. Střílej! Střílej! Do pičo, oni zastavím, mi taky. Počkej, on se... Možná jsem se ani jedno netrefil. A jo, oni zastavili do hoříti. Je můj ujíždí auto, vole! Každopádně má něco silnýho, vole. Prostý gumy. Kde jsou? Prostý je, nej. Kde jsou? Nevím, jeden je u auta. Prostý někdo jiný, vole. Jo, tamhle jsou 130. Nemáš chuť mě zvednout? Já jsem mrtvej. Ale tady, když se zvednu, tak jsme mrtví. Ne, jsme živí. Děti nahoře se na to vysrali. Kdo mě promění s těma, kteří jsou tady na té hoře, to je v pohodě. Prdela, lehni ti kripla. Dobrý, radši auto. Toho vydrží hodně, jo? To budeme si lát. Proč jste všichni po nás? Jsme asi dobří. Jste po sobě, vole. Jo, že? Fascisti! Počkej, bacha. Jeden týpek, on tam byl bez krytí. Aj. To je. Tam si čekal. Hele, nechci si říkat, mám 11 zábojů. Neboj se. Neboj se. Neboj se, ty si chceš zabít. Věř mi, já jsem profesionál. Nechceš ty. Uzina nejsem. Jak klikáš každý detail na kliku. Pšt. Do přítě, vole, do přítě!
Já jsem dvě rány z brokovnice netrefil. Vytáhla jsem M4, začal jsem střílet na stra... Ten borec utíkal na záchod, vůbec nevěděl, odkud vole to jde. A já jsem prostě jak debil, já jsem nečekal, že bude tak rychle tam.